A kdo pak nám tu sem frčánkuje? Milovnice skateboardů a trampolín Hanka Wagnerová. Přivezla s nám teda nádherný kousek Lexusu. A my za to dáme co? Porsche. Porsche, přesně. Takže jaký máš pocity? Pocity? Tak myslím, že začínám třeba dejchat, což je dobrý. A nakonec to nemělo ani motor. Výměna aut Limited Edition. Ve středu večír. Jako fakt je to silný. Jako... No, když to bude rozbitý, tak to bude sranda dvakrát. Uder Jean-Claude Van Damme, ne? Tak jsi mi vůbec nikdo to Porsche mi nenabízel. Těm, kteří znají tuhle hru, posílám tohle. A podívali. No nic. Vítám vás samozřejmě u dalšího Behind the Scenes. Dneska natáčíme s Hankou Hegerovou, Zagorovou, teda Wagnerovou. Natáčíme výměnu aut a já si myslím, že to bude skvělý. A pojďte se podívat prostě na celý Behind the Scenes, protože Aaron zase natočí 100% takový špičky, takový špečky. Takže jdeme na to. Let's go! Dali jsme brzo, jako vždycky. Teď mě maluje tady mistryně malování. Chystám se na poslední dva díly. Poslední dva, ano. Poslední dva díly. Behind the scenes. A.k.a. Aaron za kamerou. Aaron, pozdrav moje fanoušky. Ahoj. Ne, fakt nemám? Ne. Já se hodně starám o svoji pleť. Jo? Co tam dává? Masku, aloe vera. Pomáhá to, viď? Super. Krásně. Akorát ty to furt nezasykáš. Fén. Horko vzduška. Jenom takhle pu, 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 pu. Tohle je pohyb. Pu, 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 pu. Uder Jean-Claude Van Damme, ne? Tak to dělá. Víš, jo? Jsi adoptovaný, Takže takhle probíhá příprava na epizodu. Tohle mě učil můj mistr v horách šanghajských. Mě učil, jak správně nasoustředit svoji sílu a pak dát úder. Ukážu. Sleduj ty nohy. Všimáš to, tu rychlost, jo? Teď právě portujeme. Jsme těsně před natáčením v garáži. Tady je Hanča, hnedka vedle mě. Zaber Haničku. Točíme Behind the Scenes a tady můžeš právě říct něco, co nemůžeš říct do televize. Jsme kretáni. Ano, ne, to Behind the Scenes musíš udělat dynamický. Poslouchej dobře. Dynamický, skvělý přejezdy, efekty, nejlepší vlakový přejezdy za mě. Ale vždy to může nejezdí ve vlak. Stoj na brzdě a otoč tím. Tady. Ty p***o. Tohle bude nejlepší díl, to ti garantuju. No, my jsme se tady s Matějem, to možná ještě spousta z vás lidí neví, ale to je můj manažer. Jsme se právě bavili, že se definitivně loučíme s tímhle vozem. Já jsem říkal si, mě jsme takhle stáli, teď si z toho odtáhl, že jo? A já říkám, tak takhle hezky umytý a bez škrábance. Přesně. Ho vidí naposled. Ho vidí naposled. No, teď co má, jo? Arone, dokonce... Jo, to není ona. Já, ale... Tak ale necouvá, už v tom sedí někdo jiný. Flash samozřejmě. No. Podobně, tak. Flash, aha, it's on the universe. Ta, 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 Flash.
ta. Jako fakt je to silný, jako že normálně respekt velký. Hanka je za mě hrdinka, že do toho šla. Já jsem fakt rád, že jsem do toho šla. No, já nevím, ještě si bude to vlastně jako sranda. A když to bude rozbitý, tak to bude sranda dvakrát. Zkusíme. Věnované všetkým, který jsou s námi. Chcem vědkývat vaše hlavy. Chcem kývat s vámi. Hip-hop mi dává to, co mi život bere. Jdeme vyzkoušet tady tohle hybridního Lexuse. Hybridního. Ty hybride! V té době jsem si říkal, že jsem asi jela nejpomalej s Porsche, co kdy kdo. A dobrý, jo. Mě předjíždili ty oktávky a já. A co? To ani za to Porsche bych to nevyměnila. To je dobře, je to slušná dívka. Tak si vůbec nikdo to Porsche mi nenabízel. Možná, že bys ho klidně vyměnila. Za 45 minut promítání filmu v Praze a jenom pro informaci fanouškům, za 45 minut do Prahy nedojede, protože to není možný technicky. Takže jí to nebudem samozřejmě říkat, aby nebyla ve stresu. A my máme hotovo, balíme se, jdeme si dát nějakou kávu, jdeme zesumírovat trošku ten ledíl. Nejhorší z nás byla Andrea, to je jasný. Už jenom tím, jak nosí furt tu roušku a máme hotovo. Já mám obrovskou radost, Peš už se vrací se závodním autem. Možná tě sejme, Arone. Já si taky myslím. Peš si dal helmu a myslí to vážně a jde na trať, jenomže si neuvědomuje, že tady dneska ještě bude s tím muset jezdit jeden závodník. Doufám, že nedostane defekt a nebudeme se všichni na něj koukat jako na debila. A kdo pak nám to sem frčánkuje? Milovnice skateboardů a trampolín Hanka Wagnerová. Přivezla s nám teda nádherný kousek Lexusu. A my za to dáme co? Porsche. Porsche, přesně. Wow. Takže jaký máš pocity? Pocity? Tak myslím, že začínám třeba dejchat, což je dobrý. A nakonec to nemělo ani motor. Výměna aut Limited Edition. Ve středu večer.